Oni mě pozvali dneska. K degustaci. Kdo si koupil bedinky, tak ten dostane ochutnat nějakou rybičku nebo nějakou. Tady ty lososky. Právě jsme chtěli ukázat, co všechno se z toho lososa dá dělat. Ono to samozřejmě nejde ukázat úplně všechno. A se ztratil cibuli, kamaráde. Výborně luxusní, jednoduchý, dokonalý. Dobrý. Mňam, mňam. Dobrá zkušenost, akorát musí se to umět udělat, no. Jsme to většinou, se nám to podařilo ve troubě usušit. Ale třeba se dneska něco naučí. No, nedělám takové ty lososy s těma smetanovými omáčkami a tady ty blbiny, jo, to dostanete v každé restauraci, protože kuchař nic jiného neumí. A nebo s medem a s koprem, jo. To je sice pěkný, ale mám rád, že je takový jako svěží, takový živý. Jaký je losos? To je ale výborný recept. Hlavně je to jednoduché. Výborné. Jaký je losos? Vynikající. Dokladně není na tom nic špatného, je to zdravé. Když to můžou nahlí až třeba štít medvědi, tak to bude asi záruka toho, že je to v pořádku, že je to dobrý. No. Proti těm sádkovaným z Norska. Tam to nikdo nebaští. Prosím. Co dáme dobrýho?